Ahojte, čau všichni. Rozhodla jsem se udělat takové video krátké o letošních novinkách Greenways. Loni vlastně Greenways přišli úplně s novou věcí, že udělali kosmetiku, a konkrétně vlastně 2 krémy. Denní a noční krém. A na to, že jsem v podstatě svých 40 let žádný krémy a žádný věci jako nepoužívala, tak jsem loni začala tyhle 2 krémy používat. A celou dobu jsem řešila, čím si jak vyčistit pleť předtím, než si nanesu právě tyhle ty krémy. A letošní novinka je čistící gel. Takže jasně super, nějaký krůček po krůčku. A přidali k tomu houbičku. Já jsem si vlastně ty věci samozřejmě musela objednat, takže mi přišly teďka včera. Houbička vypadá jak papuče. Je úplně nádherný, jako příjemný, strašně materiál. A ten čistící gel je s pumpičkou, jak jinak, prostě praktický. A včera večer a dneska ráno jsem vlastně už si čistila takhle tu pleť a musím říct, jak jsem celý rok vlastně řešila, čím si čistit, jak si čistit. Tak to byl pro mě problém a i kvůli tomu čištění jsem zanedbávala tu každodenní péči s těmi krémy, protože ono, když jsem si nanesla ten krém bez toho vyčištění, tak se mi vlastně uspaly pory, pak se mi dělaly různý jebáky a podobně. Takže jsem úplně nadšená z tohohle, jak je to příjemný, jak vlastně to i jako lehce úplně masíruje tu pleť. To teďka zase ještě zkusím teda. Vlastně dám si úplně takhle kousíček přímo na tu houbičku, která je navlhčená. No to asi nemusím roztírat takhle. A teď vlastně si začnu takhle čistit vlastně tou vlhkou houbičkou s tím gelem ten obličej. A mně se na tom vlastně nejvíc líbí to, že mě všechno vždycky štípalo do očí. Tohle je tak jemný, že si fakt můžu zajíždět úplně kolem očí, takže třeba na odlíčení, vlastně to hodné na odlíčení, což já se teda nelíčím, a je to fakt tak jemné, že to prostě neštípe. Voní to příjemně podobně jako ty krémy, které jsou úplně lehce parfumované. Já nemám ráda žádné vůně a parfémy vůbec nepoužívám, tak tohle to je taková jemná, lehká vůně, že vlastně to je fakt příjemné a moc se mi to líbí. A je to taková, není to jako peeling, ale je to taková lehká masáž. No prostě úplně je to boží. Tak jsem si říkala, že vám pošlu takové krátké video s takovou ukázkou. Každopádně, kdykoliv přijdete na návštěvu, tak rozhodně vám můžu ukázat, vyzkoušet, můžete se to podívat, počíchat. No a kdo byste to chtěli zkusit a objednat si, určitě můžete. Samozřejmě zase úplně stejně přes Greenways, přes registraci nebo přeze mě přímo domů s poštovním zdarma. Celá tahleta vlastně sada s těma krémama i teďka umyju teda. Tak. Celá sada, ty 2 krémy, ještě dám vlastně krém, ty 2 krémy, ten čistící gel a houbička je teďka v akci, že vlastně k té sadě je i ta houbička zdarma, ta houbička stojí myslím 150 korun, ale když si koupíte tu sadu teď, tak vlastně myslím, že teďka to je do 24. září dokonce, tak vlastně ještě ta houbička v té sadě zdarma a ta sada stojí, teď ale bych nekecela, 3590 korun, nebo něco takového, 3500 prostě. S tím, že vlastně jeden krém stojí 1900, když se koupí sada, tak je to za 2500. A takže ten čistící gel stojí kolem 1000 korun, ale úplně přesný ceny vám můžu samozřejmě poslat, to si teďka úplně nepamatuju, protože já to vždycky kupuju v té sadě, že to je mnohem výhodnější cena. A teď jsem teda nadšená. Úplně nadšená z té houbičky a jak je to příjemné čištění a jak je fakt, že jsem tohle nikdy nedělala a teď se těším, že si tohleto dopřávám každý den.
Takže kdo to budete chtít zkusit, dejte mi vědět.